A je pizza, hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Foundation. Já jsem teďka tady řešil, a to nebudu dávat do videa, ale řešil jsem tady záhadu vosku. A záhada vosku se nevysvětlila, to je nějak zabagovaný sklady tady. Tady mi to ukazuje 65 vosku, když to tady kliknu, tak mi to ukazovalo 15 tady vosku, což máme. Tady mi to ukazovalo 50 vosku, což tady bylo 50 dřeva, ale tady to ukazovalo 50 vosku. Tady mám 65 vosku, ale tady mám 15 vosku, tak. A čím častěji teďka říkám slovo vosk, tak přestává mít význam pro mě to slovo. Ztratilo význam. Vosk. Dobrá, nic, nějaký divný pochybný bug. Každopádně já asi nemám tu budovu na ty svíčky. To jsem taky tady teďka hledal, řešil, jestli mám, nemám. Mám pocit, že nemám budovu na svíčky, tak ji postavíme třeba zde a budeme tady dělat dílu na svíčky. Dobrá, já jsem se trošku tak rozšířil, trochu jsem tady něco udělal, předtím jsem odpadl před Vánoci a nebyl jsem schopen natáčet, streamovat a tak dále, takže něco málo jsme se rozšířili, 203 lidí, 10 nezaměstnaných a je potřebu někam přihodit. Tady máme novou chmelnici teda. Tam mi produkuje chmel, jo, vidíte, bych se do toho teďka potřeboval taky podívat, jak dostat a jak to tady máme všechno udělané. Tady máme teda ten chmel a máme tady pivovar někde, sýrař, pekárna, pivovar tu nemám normálně, že jo? Tývogo, ok, tak tady musíme postavit pivovar, to je jasný, takže to je tady ne, asi. Tady pivovar, ten je takový hlučnější, tak bychom ho mohli postavit ke kravkám, tím se to bude líbit. Kam ho dáme? To tady do kopečka. Le chmelnice. Tady bychom ho mohli dát takhle sem. Dáme ho sem, tady bude dobrý. Tak, dobrý, postavíme. A jo, hele, zrychlíme to trošičku. Ještě jsem nenalezl nikde mramor nebo bez přístupu k luxusnímu zboží. Šperky, drahokamy, med, bylinky. No med a pivo, no. Potřebujeme hospodu další teda postavit. Až vybudeme tady ten pivovar, tak bude potřeba další hospodu. A medu máme málo. Jo, my ho asi někde prodáváme, že jo? Myslím, že určitě. No, jenže teď je zase otázka, kde to... Přijde mi, že se tak strašně blbě hledá. Potom ty věci, kde jak jsou. Respektive takhle se to hledá docela dobře. Ale jak jsem viděl s tím voskem, tak je to dost jako podivně zabagovaný. Tak nevím. No nic, 4 medu máme tady na skladě, 4 tady máme med, tady už nemám žádný med, to mi přináší a máme tady trh, kde ho prodávají. Dobrá, jeden jediný trh na celé město, kde prodávají med, luxusní naši surovinu, no tak to je tragédie. Rozhodně bude potřeba další včelaře. Dá se postavit jich víc tady v rámci jako jednoho toho? No samozřejmě, že asi dá, že? Tak tady bude takové včelí centrum. Tak. Tady postavíme. Můžeme nějaký dekorace tady udělat. Dobrá, tím jsme zasekali stavitele až bůh ví na jak dlouho. Ty dveře už dokončili, výborně. No teď je otázka, jak my budeme dokončovat tady tady ten klášter.
jak tam uděláme hradby a podobně. Hradby, jako takhle, hradby tam jdou udělat relativně snadno, že jo? To není asi vůbec problém. Otázka spíš je jako nad bránama. Škoda, jediný, co se by třeba bys líbilo ještě víc o něco tady, kdyby ty věci šly dělat jako zaobleně. Jo, že teď to máte všechno takový jako, musíme tady udělat ostrý úhel, jo, ale nejde to jako udělat takový oblouk hezký. To je škoda. To by rozhodně rozhodně by to přidalo takovou, přidalo takový jako přirozenější trochu, takový přirozenější vzhled možná. No, tak necháme tady ty volné cesty, oni tady chodí. Tady ten dřevorubec, on tady něco asi dělá a já jsem ho tady už... Jo, no tak jo, necháme ho tady dělat dál, ono... Ať dělá. Ať dělá. Jak jsme na tom sídlem? Počkejte, to musíme projít. No ty kráso, bobule nám docházej. Tak to je tragický, to musíme přidat lidičky teda. Počkejte, uděláme to jednoduše asi. Můžeme udělat tohle. Nevím, jestli to je teda jednoduchý, ale... Tady by měl být... To možná bude lepší... No, anebo je mám možná všechny už naplno. Jak to je sběrač, že jo? Sládek, on to není podle abecedy, aha, okej. Okay. Sběrače, no já je mám na maximum, takže to je smůla. No, všude. Takže, i tady mám na maximum, jo, fakt že jo. A tady bych měl mít ještě, nemám tady ještě někde jednoho sběrače, neviděl jsem tady někde něco takového. Neměl jsem tady nějaký keř. Tady keř, ale jak ho můžeme udělat tady, to bude dobrý. Tady uděláme další keřík, takže jídlo, bum, sběrač, bum, pojď sem, tak jasně postav to, tady stavíme teda tu, ten pivovar a tady co se tady prodává, sýr a hadry, ok, to je dobrý asi, proč ne, a tady teoreticky můžeme postavit jako dalšího, že jo, sběrače, mám to tady vůbec nakreslený, mám jo, a to bych mohl, hej, nakreslit i tady, já na to zapomínám občas, tyhle ty věci tam nakresli, takže je možný, že mám někde sběrače, ale nemám tam nakreslený. Nemám tam nakreslený to místo, že jo? Můžeme udělat tohle? Aby si tam postavili domeček. Ale tady mám ještě. No tak počkej, tak to uděláme tady, no. Tak to uděláme tady, tady postavíme sběrače dalšího. Tak. Máme, nejsou přidělení dělníci tady, jo, tady nejsou přidělení dřevorubci, tady to potřebuji vykácet, abychom tady udělali zase nový obytný nějaký prostory. Máme tu sklad někde, tady máme sklad, tady je strašně, tady je dřevo, ale jo, tak dáme nový sklad, postavíme ještě, logistika, skladiště, je, že to je hlučný, jak to uděláme tady, tady to bude dobrý, tady na té straně budou spíš taky jako výrobní budovy a tohle z toho a tady budou domečky, tady v téhle části, a tak tady je nějaká pevnost taky, že jo, máme, nějaký katapult tady je, zbraně, všechno možný tady, tady držíme, hele, dostupná vojenská mise, tak zkusíme vyslat nějaký, okamžitě připravíme vojsko, Richtářovi můžeme zadat pověření třeba, pošleme vojáky, připravit jednotky. Síla 18, jo. Mě by zajímalo, co do budoucna plánujou s tímhle dělat. S tím soubojem, bojem, jestli to je všechno, není všechno. Jestli jako... Já tam pošlu 10 lidí, pač ono to jde ještě pokračovat, že jo, v té misi nějak, takže abych tam měl dostatek lidí pak na nějaký to pokračování. Jo, jako co s tím plánou dál, protože jestli to chtějí nechat takhle, nebo jestli teda bude ještě něco dalšího s tím, nebo ne, no, uvidíme. Tady můžeme dát ty bobule teda rovnou.
Můžeme sem dát něco, čeho máme strašně moc, třeba sýr, aby tady skladovali. Tak, tady můžeme skladovat sýr. Jeden vesničan přijel. Tady nemám přiřazený dělníky, nebo co? Jo, na ty sochařský ty, jo, dobrý, to neřeším. Mě zase tak asi tolik nebere. Těch kanců máme málo. Ten zisk těch kanců je takový podivný, že máte ty lovce a oni toho moc jako nelovějí. A tady jsem viděl. Jo, tady to je. Tady je ten keřík s bobulema, no dobrá. Tady máme nějaký rychtářů dům hezký. A je to dobrý. Je to dobrá hra, jen pak vlastně v dalších fázích už si myslím chybí takový ten, řekněme, důvod jako dál hrát, že jo, jako proč pokračovat, proč jako se dál rozšiřovat, jaký to má smysl, jaký to má důvod tam v dalších fázích té hry. Ta hra vás jako k ničemu dál nenutí v podstatě, jo, jako je to těžký to nějak vymyslet tak, aby vás neustále ta hra k něčemu nutila, že jo? To je právě to, jak jsem to srovnával minule s Anno 1800, kdy tam je to fakt dobře udělaný ve smyslu, že vy se sice třeba někde dostanete na nějakou úroveň, kde to vypadá jako zdánlivě, jako suprově, že ty lidi jsou spokojení, ale přesto furt něco potřebujou a s něčím otravujou, takže vy furt děláte nové věci a furt děláte a nový suroviny a nový produkční řetězce a tak dále a furt nový a to vás prostě nutí hrát dál. Tady já jsem se zasekl třeba tady na téhle 200 obyvatel teďka a já jako nemusím úplně dál se rozšiřovat, jako proč? Spokojenost 95%. Jako, nemám důvod, že jo? Můžeme to nechat takhle. Jo, a to je jedinej takový asi velký, jako takový velký negativum u téhle hry, že... Nebo takový nedostatek, řekněme, ne negativum asi, ale nedostatek, který vás prostě jako nežene dál, když nebudem počítat nějaký vlastní osobní cíle, jako třeba když já jsem chtěl udělat tisíci hlavou vesnici a mít jako, nebo město už, řekněme, že jo? Ale tam už se začíná projevovat trochu ta repetitivnost v tom hraní. Takže... tady... Hele, studnu potřebujeme. Počkej, já jsem tady fakt nedělal toho sládka, to mi neříkej, ty bál. Asi ne. Máme obilí vůbec tady? Uskladněný? A tady vůbec nemám obilí. On mi to všechno žere pekař. Nejspíš. Mlinář spíš teda. A ten taky nemá moc obilí. A my nemáme vůbec obilí. OK, hele, víte co, uděláme obilí tady ještě. Děláme tady ještě farmu. Tady takhle. Potáhneme to tady takhle nahoru. To bude dobrý. No, takže... Jo, jako kromě těch osobních cílů nějakých studnatů je někde? Blízko? Není. To je špatný, ok. Takže studnu ještě. Kromě nějakých těch jako osobních cílů, který vy si můžete dávat jako v té hře, tak... Obtížnost průměrná, jak to ty? Pravděpodobnost úspěchu extrémní, ok, to je ono, tak. Tak jako kromě toho... Tady velžiny není nic zatím asi, nevím, ale už to trvá docela dlouho, si myslím. Co by vás hnalo dál v tom hraní, no bohužel. Takže, já jsem zvědav. Lovecká chýše, počkej, kam já dávám lovecký věci? Do sýpky, ne? Jako ty kance a tak dále, nebo si to rovnou bere? Kance, jasně, do sýpky. No, ale teď otázka, mám já někde sýpku u té hospody? Ale na to se vykašlu. Já tady budu dělat hospodu nějakou taky, takže to se bude hodit tady. Dobrý, to zatím necháme být. Co dál? Pivo, málo, tak stavíme druhý pivovar, nebo postavili jsme, jak je to dobrý, ale nemáme obilí, to je horší.
Tady ty dřevorubci, to bych chtěl, aby víc makali, takže přidejte hoši. A možná by to chtělo i tady trochu vykácet, tak tady postavíme tábor dřevorubců. No. Chtělo by to nějaký... Tyhle, co by to chtělo? Co by to chtělo, aby vás to hnalo dál? Jako jeden způsob je ta nespokojenost, prostě to nějak víc udělat tak, aby ty lidi byli nespokojení, že jo, nebo aby chtěli další. Co je ano, 1800 takový, že vás to žene dál? Tam je, myslím, že hlavně asi to, že nehrajete sami, že jo. Tady to je přece jenom solo. Solo hraní. To ještě není dostavený, nebo? A vy nemáte tu konkurenci tady prostě. Jo, není nikdo, kdo by vás jako tak nějak popoháněl. Protože přece jenom, když v ANO 1800 máme ty protivníky, tak ti nám tvoří tu konkurenci a tak nějak nás jako ženou dopředu, ne? Jako nás motivujou trochu. Možná jako k lepším výsledkům a... To tady jako úplně není, no. On je tady ten... Je tady plot nějaký nebo... Nebo počkej, tady je normální... Ne, tohle to ne. Je tady normální plot, nebo není? Tady je plot. Ale to je třeba podobný problém, já mám u Transport Fever. Tam mě to upřímně taky jako krapánek vadí to, že vlastně oni... že tam nemáte protivníka. Že tam není umělá inteligence, že tam nejsou ostatní firmy, že jste tam vy sami prostě. To je takový, to je to škoda. Líbilo by se mi, kdybyste tam měli protivníka, který by s váma soupeřil nějakou konkurenci. Potřebuji ještě něco na povýšení. Tady, ale potřebuji 10 mníchů, vlastně. Aj, 10 mníchů potřebujeme. Já budu muset udělat kláštery na druhé straně vlastně. Takže jo, takže máme 32, 147 máme bodíku, tak to je v pohodě, to si můžu koupit asi všechno tady. Nebo takhle, to mám tohle, ale tohle nevím, kolik stojí ještě, že jo. Nebo možná to bude zadarmo, nevím. Ale tady mám všechno odemknutý už. Tak dáme kněžstvo, proč ne? A co to chtějí? 30 lesních plodů. No nevím teďka, že si nechám pro sebe nakašlat. moje lesní plody, blablabam. Moje bobule. Tak, pojďme. Se podívat tedy na svíčkaře. Co potřebuje svíčkař? Železo, nástroje, svíčky. A vyrábí svíčky. Jo, tady je takový matoucí, jako že to máte, že tady máte jako suroviny, který potřebujete a hned vedle toho je ta jako surovina, kterou vyprodukujete. Bych chtěl nějak líp seřadit, aby že to může možná jako nějaký nový hráče mást, jako že to je jako součástí těch potřebných surovin, nevím. Železo, na co železo, boha jo. No, dáme tam svíčkaře. Ale železa máme, no trochu jo, nástrojů, kde máme nástroje, 517, ok, těch máme až kam, ty jsou tady někde uskladněný, ne, nástroje, no jasně, není problém. Dobrá, bobule jdou nahoru, mlíko v pohodě, sýr trošku klesl, ale to nevadí, chleba dobrý, mouka až kam, to je jeden mil, no ty mlináři jsou, to je šílený. Hele, medík se zlepšuje. Teď akorát potřebujeme lidi, no.
Vojáci zvítězili, vojáci se vrátili, akorát vůbec nevím, co jsem získal. Asi jako nějaký peníze nebo něco, ale máme tolik peněz, že to není kam dávat. Mám takový pocit, že já mám všechny panský sídla mám jako pokladnice už zadaný. Ano, bych musel dělat další panský sídla. Jako pokladnice, no nic. To necháme asi bejt a... Co pak máme dál, jako... Tady, mně přijde, že ta hra se trošku bude asi zaměřovat víc teďka do budoucna na tyhle ty jako modulární velké stavby. Kdy budete moc stavět různý tyhle ty mistrovský díla. Protože už od té doby, co jsem to hrál naposledy, tak jich přidali víc. A tohle bude jako taková asi hlavní náplň té hry. Vytvořit prostě mistrovský díla, takže třeba přidají katedrálu, jo, protože teď máte nějaký venkovský kostelík, kostel a třeba časem přidají katedrálu, protože takový jako logický postup, jo. Katedrály to byly navíc megabudovy, které trvaly třeba desítky let, než je postavili. Nebo hrad přidají třeba, jo. A to budou budovy, které budou trvat šíleně dlouho, než je postavíte, budou potřebovat strašné množství surovin. Takže budete muset vybudovat obrovský zázemí vlastně. Velkou vesnici, velký město, který bude schopno ty suroviny vyprodukovat. A to bude chvíli trvat, že jo? A samozřejmě čím větší tu produkci těch surovin všemožných kamene a dřeva a nástrojů a co já vím všeho v skla budete mít, tak tím rychlejc pak postavíte to mistrovský dílo. A to si myslím, že bude takovou asi hlavní náplní tady té hry a nepředpokládám, že oni budou přidávat nějaký jako proč mám, jo, nemám už nezaměstnaný, nějaký soupeře ve smyslu umělý inteligence, nějaký multiplayery, což tady nedává ani smysl a nebudou ve stopách jako jiných podobných her, prostě to bude taky solo stavění. Ale stavění, který díky tomu, že tady mají tu mechaniku těch modulárních staveb, což je strašně super, a je to velká přednost téhle hry, tak vám umožní pak stavět velký budovy, že jo? Vemte si, že kostelík je takhle malý, pak tady máte, kostel, takhle velký, pak tady máte ty chrámy, ty kláštery, že jo, což je taky jako zajímavá věc. Pak můžete mít nějaký pevnosti, ale vemte si, že budete stavit třeba katedrálu, jo. Tak to bude dvojnásobný prostě. Nebo budete stavit hrad, tak to bude, hrad prostě bude velký, jako takhle to území bude zabírat a bude tam spousta věcí, spousta budov, věží, různých nádvoří a tak dále, takže jako spoustu věcí, co můžou přidat. A to bylo jako zajímavý. A teď otázka, jako co je teď furt ale narážíme na tu věc s tím cílem, že jo? Co je cílem v té hře, co bude cílem v té hře, jenom jako vlastně nějaký jako tady budování, to je super do určitýho času, ale od určitých odehraných hodin si myslím, že většinu hráčů to jako přestane bavit, protože to bude takový jako už dokola furt. Samozřejmě určitý počet lidí bude hrát dál, protože je to baví tohle z toho, ten styl. Takovejhle. To mají rádi. Kéž bych se mezi ně mohl řadit a mohl bych si užívat do nekonečna nějakou hru, ale mě ty hry dost často přestanou bavit relativně rychle. A musím vždycky hledat něco jako novýho. Ale tady by to chtělo prostě nějaký jako cíle, no. Odemykání nějakých dalších věcí. Achievementy stačit asi nebudou, i když bude super jako prostě mít achievement postav katedrálu, postav hrad. Co ještě mohly být takový velký budovy ve středověku? Co bylo takový jako... To bylo asi ono, že jo? Katedrála, hrad. Tam toho moc není. Klášter máme. Takže
Jo, ale jako ten základ je jako dobrý, no. Teď otázka, jako kam to chtějí dovést tu hru. Ten základ je jako výborný, to o tom žádná. Podpora módu je skvělá. Ta hra je taky reskinovatelná, že jo. Jak jsem minule jako zmiňoval, bylo by zajímavý si to užít třeba z prostředí jako japonského stylu, nebo pro někoho třeba z čínského, nebo tohle je spíš takový ten německý, ten středoevropský nebo západoevropský styl, že jo, ty budovy. Tak možná nějaký východoevropský, arabský taky. Ale mapa poušť, že jo. Podobně jak upravila hratelnost, jak jsme hrávali tu hru Siege Survival, tak tam vlastně jsme se dostali, že jo, potom z takového klasického hradu do pouště, a ta hratelnost se změnila, museli jste se soustředit na jiný prvky v té hře a jiný prvky byly důležitý. Jiný věci, jiný suroviny byly důležitý a všechno tak dále, takže to každopádně je možný, no. Ale furt tady chybí tak nějak jako, proč to hrát? Nebo proč to hrát po určitým počtu hodin, tak. Hezký, je to krásná hra, ale. Je to krásná hra. Fakt jako těch x desítek hodin na tom strávíte, to je jako o tom žádná. To rozhodně, já jsem na tom strávil 82 hodin na tom mám, 82,5 hodiny, no, takže určitě těch 50 hodin na tom jde strávit, stojí to kolik? Stojí to 30 euro a ve slevě se to dá pořídit určitě levněji, když je to přibližný přístup, tak nevím, jak moc velký to jsou ty slevy. Vývoj tam nějaký je, není to nějaká závratná rychlost, ale asi to dostačuje. Ale pracují na tom, což je super. Takže já nevím, já bych to tady asi takhle jako zapíchl z toho Foundation, možná nevím, jestli budu mít chuť udělat další nějaký video, ono není moc co dál novýho tady, hlavně to UI bylo nový pro mě a asi pro většinu. Jsou zde nějaký nový jako budovy a tohle to jsme koukali, ty svíčky, a vlastně rozšířili, hele, máme 50 svíček, já to musím někam přendat, ale rozšířili další jako budovy. Tak můžeme dát svíčky třeba. Ať se to přenáší trošku dál a pak na tržiště dáme svíčky jako takový prodej. Jo, rozšířili další nějaký řetězce výrobní a umožnili nové věci, tak to je super samozřejmě. Ale to jádro té hry zůstává furt stejný. Což je taky samozřejmě fajn, protože evidentně to mají nastavený tak, že to funguje prostě a není potřeba to měnit. Je vždycky blbý, když ta hra musí prostě svoje mechaniky, no, byly chyby, měnit, protože prostě nefungujou, nebo se hráčům nelíbí. No. Takže jo, takže tak, s Foundation asi vše, uvidíme, jestli budu mít chuť dělat dál video, třeba po nějaký delší době zase udělám nějaký video, aby to zase v tom byl nějaký nový obsah, ale jo. Za mě furt dobrý, je to krásný. Já vám tak moc děkuju za sledování, děkuju za pozornost, když jste sledovali tohle video a tahle videa ze hry Foundation, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.